Vážené kolegyně, vážení kolegové, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference po utkání Zbrojovky s Jabloncem a poprosím trenéra Svaťu Hablance o zhodnocení průběhu utkání. Dobré odpoledne. To hodnocení samozřejmě bude pozitivní, protože jsme vyhráli. Musím říct, že jsme vyhráli zaslouženě, šli jsme za těma třema bodama, řekl bych větší minutáž a to, že jsme vlastně mohli potěšit taky fanoušky tím, že tady hráváme 0-0 a ta útočná hra se dneska potvrdila střelením dvou branek. Určitě se to narodilo lehce, dali jsme, řekl bych, trochu ze štěstím první branku, několik brankových příležitostí ještě jsme tam měli, ale musím taky říct, že během toho zápasu i soupeř měl šance. Velice silný soupeř na míči, hodně často si vyměňovali pozice trávník směrem do středu hřiště i z autových vazování, takže na to jsme museli reagovat. Ale to, že jsme dneska vyhráli, tak nás doufám posune do určitého klidu, protože ten neklid samozřejmě byl cítit ze všech stran, ale ta zkušenost dnešních hráčů na tom hřišti, co byla, tak to dovedla do těch toužených třech bodů. Dobře, děkuji, poprosím o vaše dotazy. Pane Havače, to na Borise, jak na vás působí na tím dá se říct, že se zlepšuje záplata? Tak vzhledem k tomu, že jsme toho hráče získali, řekl bych, last minute, tak jsme od něj očekávali takový výkony, jako předváděl teďka poslední dva zápasy. Nebyl z Německa rozehraný, takže tady to muselo trošku být taková kontinuita s tím mužstvem. Dneska působil hřiště sebejistě a to, proč jsme ho brali, tak se dneska ukázalo, ale nebylo to jenom dneska o tomhle tom hráči. Myslím, že těch hráčů, co bylo na hřišti 11 i doskakující, tak předvedli, řekl bych, na standardní výkon. Tak ulevilo se mně, ulevilo se možná i víc jemu, ale je to útočník, je to hroťák, goly potřebuje dávat, měl mnoho brankových příležitostí a s dnešním blafákem doufám, že se dostal do klidu i přesto, že teďka máš čtvrtou žlutou kartu a z Boleslavy bude stát. Jablonec teda porazili po druhé sezóně, už je jasný, že to bude jediný tým, který by to porazil, tak je vaše oblíbený soupeř, nebo je to náhoda? Byl to jiný zápas, na podzim jsme hráli spíš do breaku, dneska to bylo takový na půl, některé breakové situace jsme spíš nevyřešili, ale byli jsme tentokrát mužstvem, který mělo možná všechny čísla z té černé, které jsme potřebovali k tomu, aby jsme měli tři body. Pánové, je to všechno? Já poděkuji a konferenci ukončím. Hezký den. Díky.